ředitel? Není. Na baru, no. On dostal tu z toho věcí, tam ničí tady ti normálně dává za uši. Oni mám projít na toaletu. Oni mění otáčky. Už ji vypil. Tak, počkáme si, až přijde, protože ten bude tím člověkem, který bude předávat ocenění vítězů, ale nicméně o vítězech rozhodnete vy. Takže poprosím o hodnocení tohoto páru. Tak jim to šlo. Nyní poprosím o vaše hodnocení tohoto páru. No a hodnocení třetího páru. Tak teď jsem zvědav, poroto, jak jste to vyhodnotili. Takže dle vás a dle potlesku největší poroty, kdo, nebo který pár se umístil na třetím místě? Na třetím místě se umístil Kubíček. Je to tento pár a získává cenu za třetí místo. Kdo se umístil na místě druhém? No. Teď to nebude jednoduché. Není to jednoduché. Já bych dal dvě první místa. Druhé místo obsadil pár s pánem v modré košili. Druhé místo! Hlavně chce světový mír. No a je to jasné. Historicky první vítězství v prvním finále kapu získává tento pár. Obrácení. To jsou vítězové soutěže v rock'n'rollovém tanci. Gratulujeme! Za vašeho potlesku! Gratuluji všem, které se umístí na prvních třech místech, ale váš potlesk patří i všem ostatním, kteří se do této soutěže zapojili. Výborně děkujeme! Tak, dámy a pánové, a v tuto chvíli vy, kteří jste se dívali, tak jste možná do svých pamětí zapsali některé prvky taneční, které jste před chviličkou viděli. Já strašně moc děkuji Silujte Praha, která se o vás postará, zatančila a ukázala vám, jak se akrobaticky rock'n'roll tancí a zejména Jiřímu Hajsovi. Díky moc.